Hlásí se Vašek Jáša. Je sobota a to znamená celý den s mým nadupaným Fixem. Jako je parádní počasí, ideálně vyrazit do přírody nebo někam v vodě, tak doufám, že nebudete jako já, protože jsem mi z práce a vyrazíte s partou ven. Svátek má Aleš, takže tahle písnička je pro všechny Aleše. S váma je zajímavá zábava. To je, Simone je zase těhotná. Nevíš, s kým to má? A vy mládenci, kteří jste jako já, nemilujte doopravdy. Kameru Myště v novinách. Jsi nějaký dárek, co? Oula tomu říkal, který námořník Oula tomu říkal, rumít lékařský, co? No jo. Na nějakou oslavu koukám. Jo, to my jsme tady taky se najezdili s klukama, vy kalby, kamaráde. To nebyl jeden rumík v novinách. No jo. Na Lanžo jsme jezdili, si to tam znáš. Co? Ale super koupák, kamaráde.
Ty vole, byly akce. Od června do září jsme tam byli. Víkend co víkend. Ty vole, můstek. A jsme skákali. Jsem skočil námořníka, ty vole, a skončil jsem v nemocnici. Co? Ti to tam ukázal, jestli chceš. To je fakt bomba, hele. Kdo to tady z těch mladých nezná, tak ty vole, ten jako kdyby nežil. Nemá mládí. Co? Chceš to vidět? Nejelo, vole, teď tady jezdí jak na Václavách. Čekaj, nemůže vychcat. To je hrozný. Tak jedem, Lanžo, tradá. Au. To nakopnu. A svištínek. To máme za sebou. Co? Máme si tam pivko u Venduly. Jedem. Co se budem srát, vole. Pustíme si stěrače, co? A frčíme. Máš plavky? Všechno bude fajn. Svět se točí, všechno bude fajn. A co jsem říkal, co? To je koupák, tohleto. Tohle je u mě kamarádek koupák. A si pivko ještě? Co? Co už ti volá, jo? Tak dojdeme a pojedeme. Stihneš. Si to když tak vyfoť. To je super. Tady jsme skákali ty saltíčka. Zapéruješ, vole, holky koukají. Šup. Ty vole, po levým boku, po pravým boku. Bomba. Taky tady mám manželský dítě. No, koupák. Ale jo, tak mám hodně přátel, to je pravda. To se stává, když jste vidět takhle, tak někdy přijedou, někdy zase ne, ale... Nevadí, že tě trošku jako učím do té kedlubny. Když ty by tě to sralo, tak mi řekni. Já s tím nemám problém. Se vytěcám někde, jinde a jindy. Dej mi napít. Neboj se. Já jezdím na litej Immerwede. Já děti nemám, kámoši začali mít děti, dneska už mají ty kluky a holky odrostlí v podstatě, o něco mladší než seš ty. Co já si s takovýhlema lidma, hele, tady je hospoda. Já si tadyhle vymrsknu flašky, nevadí ti to jenom, to je chvilička, jo? No. Neboj se. To bude hned. Hned to bude.
A je to. Hele. Tomu já říkám. Moje Loreta osobně, víš co? Zvonkohra. Vždycky jednou za 14 dní tadyhle vysypu a zacingám si. No a ženský, já jsem měl pár těch jakoby vztahů takových jako dobrých, ale já jsem prostě čurák, víš, takže nevydržím to nějak a pak mi začnou všichni srát. Ale nelituju toho, že jsem se z té Prahy odstěhoval. To ti říkám na rovinu, nelituju. Akorát ta opuštěnost je někdy taková nepříjemná. Se ti zasteskná, mě se přitom v Praze nikdy po nikom nestýskalo, protože jsem furt někam chodil, že jo, furt jsem někde byl. A už jsem toho byl právě nějaký asi přepapanej, tak jsem to zamás a teď si zase zvykám na druhý extrém. No. Hele, srnky, dívej, srnky. No. Vidím, že jste člověka vylámal slovo kamenem. No jo. Proč všechno končí, co začíná? Smůla se na mě lepí ze zvyku a všichni jsou už v Mexiku. Všichni jsou už v Mexiku. Buenos dias, já taky jdu. Aspoň si poslechnu pěknou muziku, co se hraje v Mexiku. A prachem cest dělal, že se ho to už netýká. Asi šel do Mexika, kde je ta holka, co měl jsem rád. Už tu na rohu měla stát s pihou na svým krásným nosíku. Už se asi nosí někde v Mexiku. Všichni jsou už v Mexiku. Buenos dias, já taky jdu. Aspoň si poslechnu pěknou muziku, co se hraje v Mexiku.